Čauec lidi, já vás zdravím vás Fety Pilou na kanálu Fetyho cesta. Tohle je první video od toho videa, řekněme, takového toho uvítacího, nebo toho, který vám vlastně nějakým způsobem představilo tenhle kanál. Tohle, co tady teď budu říkat, to řekněme, že bude něco jako předmluva k celému projektu, kdy vám objasním, o co jde, a budu se snažit vám nějak říct můj cíl a říct, jak to vlastně bude všechno vypadat na tomhle kanálu. Každopádně mi dovolte vám poděkovat už jenom za to, že jste tady nahnali takovou neskutečnou podporu, co se týče odběratelů a sledování toho prvního videa. Ještě bych chtěl poděkovat všem, co se na prvním videu nějakým způsobem podíleli, když mi strašně dlouho trvalo ho vydat a mohl jsem ho udělat mnohem lepší, ještě přiznávám, mohl jsem to udělat mnohem lepší. A děkuju Ludovítovi za záběry z drona, děkuju Baluovi z kanálu do USA za střih a Chris Hike, budete ho mít v popisku za soundtrack, který mi povolil použít. Samozřejmě všem, co prostě mě podpořili. Každopádně, o tomhle projektu už jsem mluvil asi rok. Jenom bych chtěl říct na začátek, že viděl jsem na nějaký dotazy, komenty, takže se budu snažit vám nějak vysvětlit přesně, o co jde a jestli zatím nestojí nějaká společnost. Vůbec ne. Někdo se ptal, jestli zatím někdo stojí, nebo jestli mám spolupráci s nějakou společností, která mě ukáže, jak se zhubne a tím pádem na tom vyděláme peníze. Vůbec ne. Tenhle projekt, to není ani projekt, to je prostě změna života, kterou chci, abyste prostě absolvovali tak nějak se mnou, aspoň u těch počítačových obrazovek, a třeba vás to i motivovalo. Jak jsem říkal už v tom videu, já jsem se snažil zhubnout spoustu let. Tlustej jsem byl celý život, jídlo jsem miloval a přibíral jsem klidně víc než ostatního. Nemáme žádnou nemoc v rodině, co se týče tloušťky, štítnou žlázu, vím, že máma s tím má problémy, ale nic takového, s ničím takovým problém nemám. Jednoduchý, to, jak vypadám, je prostě výsledek toho, že jsem se prostě vždycky strašně přežíral a nehejbal jsem se, to je úplně jako hotovo. Moje tělo už bylo potom navyklý si samozřejmě všechno ukládat do zásob a tím to prostě haslo, jo. Já jsem třeba nemusel sníst 12 knedlíků, jak si všichni myslí, snědl jsem 7, jo, ale potom jsem si večer dal 3 čokolády a prostě už to jelo, takže určitě byli hubenější kamarádi, kteří prostě byli schopni sněst třeba 12 knedlíků, já jsem jich třeba snědl míň a i tak jsem byl tlustější, protože jsem si potom zase vychutnal to sladký. A sladký je ten největší problém, co mi v životě asi dělalo vždycky, samozřejmě pici a tak, to samozřejmě dělá taky svý, ale to sladký, já i s mou mámou jsme prostě na tom trochu závislí svým způsobem. Já jsem schopný otevřít Nutellu a za 3 dny prostě zmizí. Já nedokážu zavřít prostě, teď už jo, ale k tomu se dostanem. Nebo otevřít si balíček chipsů a jen také zavřít prostě. Co se týče toho, jak jsem začal streamovat, tak jsem přibral taky spoustu kilo, protože tenhle životní styl, já jsem do téhle doby seděl u počítače a tak, ale neměl jsem, řekněme, peníze na to, abych se krmil tak, jako jsem se krmil teď, takže teď to byly pici, objednávky, byl jsem schopný jít na Dáme jídlo, to není reklama, ale na Dáme jídlo, objednat si v 1 ráno, ty vole, já nevím, 2 pici, vole, smažený nudle s kuřecím masem a jedl jsem do 5 do rána, nemohl jsem ani spát, jak jsem byl přežraný. Prostě odpornost, víc nemám co k tomu dodat. A ještě jednou bych rád řekl, že za to můžu sám. Vždycky lidi kolem mě mi říkali, ať s tím něco udělám. A já jsem vždycky říkal, jo, oddalování, výmluvy. Nějakým způsobem jsem třeba týden držel dietu, řekl jsem teď začnu a potom to stejně přišlo zase, takže jsem si stejně objednal pizzu, takže furt se nic v tom životě mě neměnilo. Co se týče toho thaiboxu, jak jsem vám povídal, to jsem vážil, kolik jsem vážil, jsem mohl vážit 110 kg a jako řekněme, že se mi lidi smáli, že jsem fakt hodně tlustej a byl jsem tlustej. Ale to, jak jsem tlustej teď, je už fakt opravdu extrém a já už nehodlám každý den se budit s tím strachem, s pocitem toho, že dneska můžu umřít, dneska mě prostě přestane fungovat srdce, prostě stane se mi něco, tamhle spadnu, rozbiju si hlavu, to se může stát i hubenejm, ale ta váha jako moje, když spadnete na koleno nebo něco, je mnohem destruktivnější, je mnohem fatálnější než u nějakých hubených jedinců. Takže tady už jako nebylo co řešit, tady bylo už jenom to, že díky tomu, že to pošlu do světa, budu mít závazek.
Nejenom k sobě, ale i k lidem, kterým jsem chtěl ukázat motivaci. Samozřejmě to dělám pro sebe, to si pamatujte, nedělám to pro vás. Jo, to vám říkám úplně na rovinu. Nedělám to pro vás, nedělám to pro okolí, nedělám to proto, že se mi lidi smějou, že jsem tlustej. To je mi úplně uprdele. Já to nedělám kvůli změně vzhledu, já to dělám kvůli změně zdraví a životního stylu a kvůli tomu, abych byl, řekněme, zdravější člověk, šťastnější člověk. Tak, abych se teď dostal k nějakému většímu jádru věci. Cvičím teďka asi, nebo řekněme, že držím dietu. Stravuji se líp už asi měsíc. Už měsíc jsem nepožil, tak 3 týdny něco, nepočítám to do deníčku, i když bych měl. 3 týdny něco jsem nepožil, nic nezdravýho, co se týče teda pizzy, KFC, burgery, bordel, sladkosti, sladký pití, limonády, oplatky, sušenky, tyčinky. Vyřadil jsem celkově ze svého života cukry, co se týče jako nezdravých cukrů, ty z ovoce samozřejmě pořád mám. A už jenom tato změna, ne všechno jsem dokumentoval, jo? To je třeba dát vědět, že až teď tak nějak budu začínat vám sem posílat vlogy a tak. Takže není to úplně od začátku, takže bych nějak probral, jak jsem se ty první dny cítil a tak. Takže začínáme na váze, mám 2 váhy, to je důležité taky říct, mám 2 váhy. Jedna mi vážila kolem 181 kg, druhý den, teda za těch 14 dní mi teďka psala 176 kg, takže evidentně jsem něco zhubl. Problém je takový, že mi furt ukazovala něco jiného, takže jsem si objednal váhu jinou do 250 kg. A říkám, teď si jdu stoupnout na tu váhu, konečně, tyjo, uvidím trošku ten pokrok za těch 14 dní, aspoň něco, aspoň 2 kilíčka, dobrý prostě. Stoupil jsem tam a měl jsem 186 kg. A tam na té staré jsem měl zase 178 kg. Takže jsme se dohodli s mým online trenérem, kterýho už jistě víte, je Aleš Lamka, tady ho máte. Taky vám k tomu spoustu řeknu, omlouvám se, že to je trošku zmatečný a tak, ale mám v hlavě spoustu informací, které vám chci říct a nejsem člověk, který si to napíše na papír, říkám to prostě z patra. Takže jsme se s Alešem dohodli, že budeme brát jako v mou váhu tu na té novější, tu vyšší, i když to se mi úplně nechtělo, říkám, Aleši, já chci brát tu nižší na tam ty váze. Která mi přijde jako možná reálnější, jo? Protože jak jste viděli v tom minulém videu, to jsem byl na kontrole u pana Havlíčka tady v tom, to mi domluvila, jak se jmenovala ta paní, mám trošku v okno, Hanka Kinichová mi domluvila, to jsem se s ní bavil před půl rokem, před 3/4 rokem, jestli by mi nemohla domluvit, že má v Praze kontakty, nějakou kontrolu, co se týče krve, tloušťky, tak jsem byl tady na klinice pana Havlíčka, kde mě vlastně udělali krev, zjistili mě, jak jste viděli, jak mám tu masku na obličeji v tom minulém videu, tak to mi zjišťovali, jakým způsobem pálím tuky, pálím kalorie v klidovém režimu, což vám to video jsem taky doložím, to tady budete mít, ale už je to opravdu starší. A tam jsem vážil, tam v tom videu to je taky vidět, něco kolem těch 182 kg. Jo, tak je možný, za ten půl rok jsem přibral zase 6 kg třeba, je to možný, jo. Ale teď v tuhle chvíli jsem na té staré váze 176 kg, na nový váze 183 kg. A to jsem psal teďka Alešovi pár dní zpátky 186 nebo tak nějak. Každopádně o tom vám všechno uvidíte, ale co se týče té váhy a co se týče toho, jak se cítím už jenom po těch 3 týdnech, určitě jde vidět, že něco malinko je dole. Z toho důvodu, že jsem extrémně zavodněný. Já mám prostě vysoký obsah strašně vody kvůli minulým antidepresivům, který jsem bral, který mi zadržovali vodu v těle a přibral jsem díky svému životnímu stylu ještě spoustu kilo, asi 20. Teď beru úplně jiný prášky, který už to nedělají a to, co jsem vypotil teď za těch 14 dní, tak bych mohl normálně Vltavu doplnit, až vyschne. Každopádně cítím se líp, co se týče pocitu na sladký první dny, no co vám budu prostě povídat, já jsem na tom prostě závislý. Je to droga, jako každá jiná, akorát legální, prostě já nedělám vám dobře prostě cukr. Je to prostě shit, jak piča. Jo, nebudu vám tady nic nalhávat, je to prostě shit, bullshit. Jsem byl schopný prostě jít, sežrat 3 míly, 2 tatranky, zapít to mlíkem a fakt jsem si pochutnal, jako. Ale věděl jsem, že to je potřeba. Věděl jsem, že teď už jako žádný ale tady prostě být nemůže, ani takový místo pro takový slovo tady prostě není. Takže ze dne na den jsem to vyřadil
a doplnil jsem to ovocem. Pokud jsem měl fakt extrémní chuť, tak jsem si dal prostě nektarinku, pomeranč, banán. I to má hodně obsahu cukru. A teď se dostávám k jedné věci. Spoustu lidí uvidí můj progres na internetu. A můžu vám říct, že už jenom z toho prvního videa a z toho, co prostě fotím na Instagram a ukazuju, tak se na internetu objevuje miliony fitness trenérů, všichni tomu nejlíp rozumí. Všichni říkají, Karle, nemůžeš si dát fety, nemůžeš si dát večer banán ani pomeranč, v tom je moc cukru, to si dávej ráno. Lidi, teďka nejvíc důležitá věc a prosím vás, kdykoliv uvidíte někoho o tomhle diskutovat a hádat se někde, jo, je to úplně zbytečný. Odkažte je na tohle video, na tuhle pasáž. Lidi, já jsem celý život žral jako prase. Sladkosti, pici, hromady přísun cukru. Já prostě nebudu ze dne na den jen tak jíst kuře na vodě nebo něco takového. Já si uvědomuju, lidi, že prostě večer si nemáš dávat rychlý cukry už, že je to vhodnější spíš ráno. Já to vím. Pochopte ale, že každý krok je pro mě důležitý. Já to prostě neudělám hned. Je to o změně životního stylu. Není to o tom nárazově zhubnout 20 kg a pak to zase přibrat. Já se musím naučit žít jinak. Jo? Takže každý krok, i když to udělám špatně, ten cvik, ale udělám ho nějakým způsobem, je pro mě důležitý. I když půjdu na páse a udělám to o 2 minuty míň, než jsem měl, je to dobrý, protože je to dobrý krok k něčemu. Ten, kdo sedí na prdeli, už dávno prohrál. Chápete to? Ale ten, kdo něco dělá, tak aspoň bojoval. Takže uvědomuji si všechny věci, které říkáte. Technika, že nemám nejlepší. Že by nade mnou měl Aleš Lamka stát a ukazovat mi každý cvik. On nade mnou nebude stát 24 hodin denně, lidi. On nebude patronem mýho života a jezdit se mnou někam na dovolený, na vejlety a všude nade mnou stát. Důležitý je, abych ukázal taky svůj zájem a taky svou iniciativu v tom se naučit ty věci. Takže proto budu točit videa, proto mu to budu ukazovat, aby viděl, jak ty cviky dělám a on mě mohl poučit. Co se týče toho jídla, mám od Aleše jídelníček na 3200 kalorií teď. Teďka jsem to nedodržoval, teď můj hlavní cíl byl vyřadit humply z mýho jídla, pici, kraviny, smažený, sladkosti, sladký pití, cukry. To dodržuju naprosto dobře, jím pravidelně denně maso, zeleninu, brambory, rýži, nejím prostě žádný bullshity a pohyb. Dodržet ten pohyb, naučit se vstát, posnídat, vzít si multivitamin, omegu a jít se hýbat, dát si ten pás 40 minut. Teďka do toho chci zapojit ještě stolní tenis, nebo tak chodím ven se psem. Prostě pohyb a zdravý jídlo. To je pro mě teď nejvíc důležitý. Pohyb, zdravý jídlo. To je prostě všechno. Já nejdu ze sebe za měsíc udělat kulturistu. Jo, to si taky zapamatujte. A chci jenom tady říct, že neslibuju, že ze mě bude Arnold, Mr. Olympia. Ale taky takovým nějakým způsobem vím, že dokážu zhubnout na nějakou lepší váhu, abych se cítil líp a neohrožoval svůj život a ukázal lidem, že to jde. Takže nebude ze mě slámka, lidi. Ne, ale šlamka, slámka. No, nebude ze mě lamka ani slámka, nebude ze mě ani Arnold, nebude ze mě nikdo takovej. Bude ze mě zdravější člověk. A to je to nejdůležitější, o co tady jde. Mám vysoký tlak, chci se toho zbavit, beru antidepresiva, chci se toho zbavit, mám strach, chci se toho zbavit. A to je to nejdůležitější, o co mi teď jde. Pomalými kroky naučit se žít jiným způsobem. A věřím, což je strašně skvělý, že už teď, aniž bych vydal jiný video než to hlavní, mi psalo desítky lidí, nevím si stovky, že do toho jdou se mnou. A že vidějí, že to udělám já, že to dokážu já, aspoň do toho jít, odhodlat se, tak do toho jdete taky. A to je strašně důležitý, co tenhle projekt taky může dokázat. Že samozřejmě fety přináší dětskám jenom sprostý slova a tak, ale tak to nikdy nebylo. A ne všichni to viděli, ale teď to můžou vidět i ty ostatní. Že opravdu tohle může ovlivnit mladší diváky, může to ovlivnit ty mladší tlustoprdíky, který chcou být jako fety. Buďte vtipní jako fety. Dělejte si prdel z věcí jako fety, ale nikdy nebuďte tak moc tlustí jako fety. Nic vám to nepřinese do života. Dobře?
jenom strach o svoje zdraví, strach vašich blízkých, omezení, jo. Jak říkám, mě to, co se týče vzhledu, vůbec nevadí. Já už jsem zvyklý na to, jak vypadám a nějakým způsobem se mi to i líbí. Je to blbý to říct, nelíbí se mi špeky, ale líbí se mi, že vyčnívám z davu. Nikdy jsem nechtěl splynout s davem, jsem vidět a mám to rád. Ale co se týče zdraví, je potřeba to změnit. A to je to, co tady na tom kanálu bude. Musím se naučit ty vlogy nějakým způsobem dát dokupy, jo? Je to pro mě všechno nový, nebo nejsem profesionál, jako jsem profesionál, ale nejsem profesionál, co se týče vlogů každodenních a zaznamenávání každého kroku, dobře? Takže, abych vám to dal ještě popsal. Přesný jídelníček, co mám od Aleše, 3200 kalorií, nedodržuju přesně na gramy teď v tuhle chvíli. Neměl jsem tady k tomu věci a jedl jsem pravidelně, dobře a snažím se jíst aspoň z ingrediencí, které jsou tam napsané. Postupně se k tomu dostanu, postupně se to naučím a postupně to bude taky fungovat. Rozhodl jsem se, jak jistě uvidíte ve vlogu, navštívit fitness menu, úžasný jídla, fascinující, byli jsme to ochutnat, je to tady pražská taková restaurace, která dováží i do posiloven domů a byl jsem se tam domluvit na spolupráci, bylo to vynikající to jídlo, bylo to krásný a dovezou ti to až domů, což byl můj prvotní plán, ale řekl jsem si teďka, že co se týče financí i celkově zápalu svýho, nebo tak, toho, že si to chci udělat sám, tak to budu dělat sám. Takže se postupně budu učit, proto to říkám, nebude to hned, nebudu to mít nejlíp upravený za týden, za 14 dní, v krabičkách, pěkně na celý dny. Budu se snažit jít pravidelně, zdravě a hlavně cvičit. Proto tady mám Aleše, kdybych cokoliv potřeboval, nebo se ho cokoliv potřeboval zeptat, poradí mi. A to je to, co já potřebuju. Co se týče cviků a tak, poradí mi. Ale musí se podívat, jak to dělám. A já se prvně musím naučit to dělat. Možná se opakuju, ale je potřeba si tyhle věci uvědomit, než na to půjdu. A už jenom to, že o tom mluvím, mi pomáhá jakýmsi způsobem si to srovnat v hlavě. Takže vlogy, jak to tady bude probíhat na tom kanále? Nemůžu nic slíbit. Chtěl jsem dělat každodenní vlogy, ale asi to nebude možný. Budu dělat vlogy třeba, řekněme, 2 dny se sbírám nějaký materiál, nebudete se každý den dívat, jak chodím na pásu, to samý, jo? Nebudete se každý den dívat, jak stejně zvedám činky nebo valím s expanderem. Nebudete se prostě na to dívat každý den. Pokud budu dělat něco nového, budu vás updateovat, budu vám říkat informace, pokud někam pojedu, půjdu na ping-pong, budu vás tam brát, vaření, budu vám to točit. Takže můžu slíbit, že třeba každý 3 dny nebo 4 nebo jednou týdně je to možný, vyjde hodinový vlog, kde si to prostě rozebereme, kde se na to podíváme a kde uvidíte nějakým způsobem můj progres. Každopádně nezbývá mi, než vám poděkovat za to, že jste se mnou na této cestě. Můžete mě sledovat na Instagramu, kam dávám taky fotky celkem často teď. Se nějakým způsobem do toho zasekávám. Na Instagramu jsem fetipilov, tam dávám fotky jídel, z toho, jak jdu z pásu, dávám tam i streamy, live streamy, co se týče, když třeba jdu na pásu, pokecat si rychle o tom, jak se cítím. Chci vám říkat i to, jak se cítím. I to, že se cítím špatně, je důležitý vám říct. Protože si musíte uvědomit, že hubnutí není jenom jako jen tak ze dne na den prostě přestat jíst sračky. Je to o tom říct i, že se cítíš na píču teď bez těho jídla, co jsi dřív miloval. Je to o tom říct, že se cítíš strhanej, ty vole. Ale to je absolutně minimální daň za to, jakým způsobem bude člověk spokojený, když se sebou něco udělá. Nějak to posune, ten svůj život dál. Chci letět letadlem, chci cestovat a dokud prostě budu mít až moc tolik kilo, co mám teď, budu se toho bát, budu se toho obávat a bude mě to omezovat. Takže, ještě vám ukážu svoje tělo, je to důležitý, sundám si tričko, otočíme se, aby jsme viděli, tohle není den první, jo, už je něco dole, tohle není den první, je to tak den 14. toho, co něco dělám, jo, ale berme tohle jako takovej bod, kdy se podíváme na to, jak vypadám a budeme se postupně třeba každý měsíc dívat na nějaký změny, co se týče toho těla, jo, je to potřeba, jsou to špeky, nic víc, půjde to pryč. Jo, není to, že jsem tlustý a už v životě nemůžu být hezký kluk. Jsou to špeky, beru to něco jako přítěž, kterou odstraním. A každá kapka potu, která ze mě teče, vole, je dobrý pocit z toho, že ten bordel jde ze mě pryč. Chápete?
každá ta kapka, která ze mě ukápne, je prostě dobrá zpráva. Takže budu se těšit na další videa s váma. Doufám, že vás nesklamu, jak říkám, může se stát. Jeden den upadnu do depek, 2 dny, objednám si pizzu. Poseru to. Jsem člověk, je možný, že to poseru. Neměl bych to vůbec říkat, ale já vám to chci říct. Je možný, že to poseru. Měl jsem vlastně teďka pár piv, protože přijeli kamarádi a říkal jsem to Alešovi, ten mi říkal samozřejmě, ať vynechám třeba 2 poslední jídla, ale ať si samozřejmě pivo dám, když jsem nepil 2 roky nebo roka půl a chtěli jsme se trošku odreagovat. To jsou takové věci, ale furt je důležitý dodržovat ten životní cíl, za kterým jdeme. Jo, to, že to poseru třeba 2 dny, je krok zpátky a nechci ho udělat a neudělám ho, jenom říkám, že jsem jenom člověk a všechno je možné a to říkám i vám. Pokud to posereš, pokud jakoby zakopneš, tím nemyslím jako fakt jako zakopneš, ale pokud klopítneš nebo řekněme odbočíš chvíli z té tvý cesty, je to špatný. Nebudu ti lhát, je to krok zpátky zase, zbytečnej. Důležité je ale se na tu cestu vrátit co nejdřív. A pokračovat v ní. A pokud to posereš, nebo já to poseru, vrať se zpátky. Hned. A přidej si víc pohybu. Tak, já doufám, že to bude vidět. Kozy zrali na podprsenku, ale už teď se cítím líp. Je to lepší než před měsícem. O hodně. Co se týče fyzičky, spaní, v klidu spím, nebudí mě pálení žáhy. Krásně se vyspím. Nejsem tak unavený jako dřív, pokud teda necvičím moc. A to pořád vážím takovou tunu. Nedovedu si představit, jak se budu cítit, až to zhodím. Až zhodím třeba 50 kg tuku. To bude úžasný pocit. A neskutečně se na to těším. A to je to, co vás v té cestě musí posouvat dál. To, že to prostě chcete. Ne, že musíte. Nemusíte. Umři si. Umři si ve 45 na infarkt. Ale já nechci. A ani ty bys neměl. Krásný den, lidi. Doufám, že jsem řekl všechno. Pokud ne, doplníme to. Zas bych to tak nehrotil. Důležitý je ta message. Ahoj, zdraví vás Fety. Sledujte mě na tom Instagramu. Nezapomeňte na to, protože tam dávám věci důležitý. A prostě chci nějaký followery. Ahoj.